Petra Kyněrová je tanečnice a zpěvačka slováckého kružku tady ve Svatoboryslavské mistryně. Petro, jak dlouho tancuješ? Tak tancuji od malička, ale do slováckého kružku chodím od vlastně září roku 2002. Takže no, už to bude 10 let. Nebo od malička, to znamená, že jsi už tancovala? Chodila jsem do toho Podkovinka, který tady dneska taky tancoval, takže v podstatě tam jsem začala chodit asi v první třídě. Nechybuju vám tady tanečníci? Většinou chybuju. Děvčat, no, jsou takové období, jako, že chybí, pak jsou zase období, kde chybí, tak se to střídá. No. Na kolik je vás tady děvčat? Děvčat? Tak tady by nás mělo být takových 10. Ale myslím celkem, kolik chodí do soubu? Tak zase se to liší prostě na nějakou zkoušku. Nás dojde pár, na nějakou víc. Tak průměrně chodí tak 7 holek a celkem nás bude tak 12. Co tě táhne chodit do toho souboru? Co tě táhne? Tak protože jsi v tom vlastně vychovávaná od malička, celá rodina se věnuje folkloru, protože všichni chodíme v kroji a baví mě to, hlavně mě to prostě baví a mám to tak nějak jako i v srdíčku. Na srdíčku. Srdeční záležitost. A co lepší děláš? Tanec nebo zpěv? Co tě víc baví? Mě baví oboje. Já jako i ráda zpívám, i tančím ráda. Je to taková jako oboje na stejno. A chodíš ráda v kroji? No, chodím ráda v kroji, ale když je třeba venku 30 stupňů a máme jít v parádních krojích, tak se člověku moc nechce. No, jaký máš pěkný zážitek ze souboru? Pěkný zážitek ze souboru? Tak zážitků je hodně, ale asi ty nejhezčí zážitky jsou třeba tady z takovýchto akcí, kdy člověk teda vidí to, že jsme dokázali něco nachystat takového, a nebo taky pěkné zážitky máme třeba ze zahraničních zájezdů, nebo nemusí být ani zahraniční, ale letos jsme třeba byli v Jižních Čechách na zájezdu a vždycky tam jsou vždycky pěkné zážitky. No a líbí se ti folklor autenticky nebo stylizovaný? On teďka se dělá většinou stylizovaný, že? No, tak už je to teďko jiné, jak to bývalo, ale tak mě baví oboje. No, teďka se dá těžko říct autentický folklor, že? No. To už je většinou stylizovaný. A jakého máte choreografa? Choreograf je Jirka Martikán a ten je podle mě opravdu výborný. Tancuješ ráda jiné regiony? Tancuji ráda i jiné regiony. Konkrétně, který máš ráda region? Tak třeba Hradištko. Nebo taková sedlácká, horňácká, co? To taky. Zkoušela jsi to? Jo, určitě. Měli jsme letos vlastně v červenci i seminář, že dojeli lidi z Velké nad Vlčkou, učili nás různé figury sedlácké. Jak dlouho chceš věnovat folkloru? Jak dlouho se ještě chci věnovat? Tak jsi svobodná? Dokud to půjde, ano, zatím ano. No tak, když budeš potom vdaná, myslíš, že ten folklor budeš dělat? Tak tady je to tak, že člověk, když se vdá, tak už jakoby do toho souboru přestane tím pádem chodit. Ale ty budeš chodit. Tak, no nevím, jestli budu chodit, ale přiznívat asi určitě budu. Takže děti budeš vychovávat k tomu. Děti budu určitě vychovávat folkloru. Aby tradice pokračovala. Ano. Tak děkuji Petře Kyněrové. Petro, já ti děkuji a ti přeju všechno dobré. Ty máš na starosti i pokladnu? Ano. V kroužku. Ano. Tak to máš velkou zodpovědnost. A jak to je s penězama ve folkloru? Tak je to těžké? Je to těžké. Ale máte sponzory? Teď se nám podařilo sehnat pár sponzorů a jinak nás teda podporuje obecní úřad tady ze Svatobořic. Tak je to dobré, nestěžujete si? Ne, nestěžujeme si. Tak nech se vám daří, děkuji. Děkujeme.